Dobrý den, vítám vás při sledování dnešního videa. Dneska budu dělat hovězí na houbách, takže hned začnu. Tady jsem si nakrájela plátky hovězího masa. Ty jsem si vzala, jsem si naklepávací prkínko a naklepu si je. Tak, to bych měla. Já jsem si je naklepala i dopředu, abych vám to neukazovala celé. Tak. Teď si tady rozehřívám sádlo. A na sádle si je osmažím. Takže dám takhle na sádlo. A ty plátky si budu smažit. Prudké osmažím a až je budu mít osmažené, tak budeme potom pokračovat. Ještě předtím jsem si sem dala sušené houby. U nás ještě houby nerostou, takže sušené houby. Tady si vařím vodu a zaleju je horkou vodou. Proč horkou vodou a ne studenou? Protože se tam krásně ty houby rozvoní. A jsou v té omáčce potom daleko lepší. Takže tady mám ty houby, maso se dělá a pak budeme pokračovat. Tak, teď ho otočím a osmažím ho z druhé strany. Nebudu to dělat v papiňáku a to z toho důvodu, abych měla to maso pod dozorem. Abych viděla, kdy bude akorát, ono v tom papiňáku tam přetáhnete čas a maso se rozvaří. Tak a budu smažit z druhé strany. Tak, teď ho ještě jednou otočím. Aby z něj nevytíkala ta káva. A nechám ho dosmažit ještě z té druhé strany. Tak, teď si to maso vyndám na talíř. Někdo ho nenaklepává, já ho naklepávám i ty plátky, protože tam se tím naklepáváním vlastně poruší struktura toho masa a je dřív hotové. Tak, takže si to takhle vyndám hezky na talíř a budu pokračovat cibulí. Teď do toho výpeku dám cibuli. A tu cibuli nechám hezky osmažit do růžova. Cibuli mám, jaký potřebuju. A teď tam přidám ty houby. Vezmu si tuhle lžíci, abych tam prozatím nedávala všechnu tu vodu. A nechám je chvíli takhle osmažit na té cibuli. Oni se krásně rozvonějí. Takže to tam nechám tak 2 minutky. Po těch 2-3 minutách tam přidám trochu mouky. Je to hladká mouka. Promíchám.
a nechám jak tu cibuli, tak ty houby obalit v té mouce a trochu zasmažit. To bude opravdu minutka. Tak, teď tam naleju zbytek těch houb s tou vodou. A nechám odvařit ten, jak se to tam připeklo, ten výtek. Tady vzadu si hřeju vodu, kterou to zaliju. Hezky to promíchám. Teď to ochutím. Vlastně tam budu dávat jenom sůl a pepř, protože ty houby, když tam dám jiné koření, tak by to strhlo chuť těch hub. Takže sůl, trochu pepře. Už to tady krásně voní těma houbama. A přidám na to to maso. To maso tam takhle nějak rozdělím. Stáhnu si sporák. Přiklopím a nechám to dusit do změknutí toho masa. Tak, maso mám měkké. Teď ho vyndám. Takhle si rozkrojíme, abyste viděli, že to je úplně měkoučký. Vařila jsem to poměrně dlouho, ten papiňák je daleko výhodnější. Vařila jsem to 2,5 hodiny. Maso si teď vyndám. A omáčku zahustím. Rošlehala jsem si hladkou mouku s vodou. A tím to zahustím. Takže až se mi to dostane do varu, což by mělo být každou chvíli, tak a teď tam vliju tu vodu s tou moukou rošlehanou. Rozmíchám to. A přidám tam maso a nechám to dusit ještě tak 20 minut, aby se ta mouka hezky provařila. Tak, přiklopím a nechám to dusit. Počkám na rýži a pak si můžeme namdat. Tak a máme vařeno, můžeme si nandat. Tady jsem nandala rýži. Moment, mně se tady něco zvrhlo. Přidám maso. A omáčku.
Tak, takhle to vypadá. By to maso bylo vidět trochu. Já se s vámi rozloučím. Děkuju za zhlédnutí. Děkuju za komentáře, za lajky, za odběry samozřejmě. Ještě se podívám, jestli to vidíte. A těším se na příště.